Já, Linko. Mně se budou pilovat nechty, ne tobě, mně. Linko. Liško. Tak a teď já. No. Liško. Tak a teď já zase. Elinko, teď já. Tak teď já. Já. Bof. Já, Lišo. Potvor. Ukaž, pacinku. Tak. To je fuška. Ale tak, teď já. Nežárli. No. No jo, no. A druhou, Alinko, druhou. Druhou pacinku. Tak, druhou pacinku. Ah, jo.